vše skutečné se vyskytuje pouze v dialektických vztazích s ostatním existujícím. Jsou to nejen hmotné součásti přírody, ale také jejich pohyb. Říká se, že všechno souvisí se vším. Pravda, většinou jen velmi složitě, zprostředkovaně. Takový dialektický vztah mají nejen věci hmotné, ale i společenské procesy a jejich myšlenkové odrazy zobecněné v pojmech, vytvářejících nerozlučné dvojice. Ani společenské vztahy neexistují sami o sobě, nezávisle na jiných vztazích. I oni vytvářejí vzájemně protikladné dvojice či celé skupiny párů. Jednou z takových nerozlučných dvojic a přitom vzájemně rozporných dvojic je i morálka a právo. Začněme morálkou. Převládající idealistický výklad ji popisuje jako nepsaný soubor norem a principů, jimiž se společnost řídí, nebo by se měla řídit. A rozlišují přitom morálku v normativním a popisném smyslu, pletou do toho mravnost a mrav, etiku i Bibli. Čím složitější to je, tím vědečtěji to vypadá. Jsou to idealisté, a proto hledají pravdu především v idejích. Jenže morálka to nejsou ideje, ale převládající společenská praxe. A tato společenská praxe nevzešla z ideí, ale z existenčních starostí lidí, ze způsobu života, který byl v jejich době a jejich materiálních podmínkách jediný možný. Morálka klíčí z takových hospodářských vztahů, které jsou zárukou přežití. Lidé si je nemusí nijak zvlášť uvědomovat či dokonce zapisovat. Prostě žijí tak, jak je to možné a nutné, a to je jejich morálka. Lidé vždy žili nezávisle na tom, zda se to některým jedincům v té době líbilo či ne. A úplně bez ohledu na to, co si o tom jednou budou myslet daleko vzdělanější a ušlechtilejší příští generace, žijící v úplně jiných hmotných podmínkách a tudíž ve zcela odlišných společenských vztazích. Morálka je zvyk. Je to takový způsob života, který vychází z životních podmínek a který daná skupina lidí považuje za užitečný, správný a dokonce za přirozený. Pokud byl člověk v prvotní pospolitosti schopen vyrábět jenom to, co spotřeboval k uhájení existence svého rodu, rozděloval to tak, aby přežil rod. Každému podle potřeby a často i méně. To byla panující morálka, vyplývající z nutnosti. Byla to samoregulace každé skupiny, která ji umožňovala přežít. Rod byl vším a kdo jej svým chováním ohrožoval, byl vyobcován. A to byl vlastně rozsudek smrti, protože lidský jedinec nebyl a není přírodou vybaven k individuálnímu přežití. A tak už dávno přežívali jen altruisté, a sobci byli z populace vyřazováni. Jakmile však lidské schopnosti umožňovaly vyrábět více, než bylo zapotřebí k holému přežití, tedy nadvýrobek, už dosavadní způsob rozdělování podle potřeb přestával být možný. Začínalo se rozdělovat jinak a směňovat s jinými rody. Pokud tato směna byla naturální, tedy užitečné zboží za jiné užitečné zboží, ještě to šlo. Ale při stoupající výrobě už musela vzniknout platidla, uchovávající hodnotu, a ta nebylo možné rozdělovat podle potřeby. Nadvýrobek začal společnost štěpit.
Ekonomická činnost ji rozdělovala nejprve podle schopností a pak už jen podle nashromážděného majetku. Původní společná morálka vzala za své. Čím více se odlišoval život jednotlivých skupin, tím více se počala odlišovat jejich morálka. Ne altruismus, ale individualismus počal vítězit. Už jen ti chudí museli držet pohromadě, zatímco ti bohatší začínali žít sami pro sebe a proti ostatním. Vytvořili si svou vlastní třídu a počali těžit z práce těch ostatních. Zotročili nejprve svou vlastní rodinu a poté i další členy rody. Vzniklo domácí otroctví a z původního matriarchálního uspořádání společnosti se počal rodit patriarchát. Tak se rozpadala prvotní pospolitost, tak se rozpadala i její morálka. A s narůstající schopností vyrábět se prohlubovala propast uvnitř společnosti. Už nestačilo zotročit příslušníky svého rodu, tedy příbuzné. V odedávna vedených bojích o životní prostor s jinými rody se proto přestali zabíjet poražení, což bylo dříve morální, a počali se zajímat a nutit k práci. Vyplatilo se to, protože člověk už dokázal více vyrobit, než sám spotřeboval. Výsledek jeho práce byl odnímán vlastníkem a začalo to být morálním. Tak je tomu dodnes. Ti, kteří vládli, si vytvořili morálku novou. A ti, kteří byli zotročeni, si museli ponechat tu starou, umožňující holé přežití. Se vznikem tříd tak vznikla i třídní morálka. Pro každou třídu jiná. Svoji částečně zvláštní morálku se vytvářejí všechny reálně existující skupiny, tedy například i určitá povolání. Čím odlišnější jsou podmínky života této konkrétní skupiny od těch ostatních, tím odlišnější je i její morálka. Morálka je totiž způsob života a ten je určován především způsobem obživy. Větší skupiny, zejména profesní, si pak na základě vlastní morálky vytvářejí i svou vlastní etiku. Zásadní změny do vývoje morálky přinesla i soutěž uvnitř jednotlivých skupin, jednotlivých povolání, tedy konkurence. Platí to dodnes. Obchodníci se perou o zákazníky, výrobci o trhy, školy o žáky, právníci o bohaté klienty a pohřební služby se perou o neboštíky. Že v tom není etika? Není. Peníze v tom jsou. Je to morálka tržní společnosti. Hromadící se bohatství umožňovalo už ve starověku uživit nejen ty, kteří jej hromadili, ale i ty, kteří jim v tom pomáhali. Vznikali nejen služebníci, dozorci, úředníci, správci, ale také vzdělanci. Tedy ti, kteří hromadili znalosti. Měli čas na vzdělání a přemýšlení, protože je živila vládnoucí třída. Byli to z části sami členové vládnoucích rodin, služebníci, ale i otroci vyčlenění z práce za tímto účelem. První pedagog to byl přeci otrok vychovatel. Nebyli živěni z Bůh darma. Výsledky svého přemýšlení museli odevzdávat a přizpůsobovat vládnoucí třídě. Jinak by je neživila. Jen tu a tam se některý vzbouřil a pak se stal řadovým otrokem, vyhnancem či trestancem. Mnozí skončili na hranici, stejně tak jako jejich spisy. Ale většina těch, kterým dnes říkáme inteligence, vedena pudem sebezáchovy,
sloužila věrně střídajícímu se panstvu. A tak je tomu dodnes. Teprve se vznikem těchto vzdělanců se zrodila etika. Etika je teorií morálky. Je jejím duchovním, tedy vědomým přetvořeným odrazem. Není zdrojem morálky. Je výsledkem nadhledu nad určitou morálkou a proto je s ní v dialektickém rozporu. Je produktem i kritikem morálky. Může ji tu a tam korigovat, ale nemůže ji vytvářet či měnit. Může působit ne sama o sobě jako pouhá mravouka, ale pouze prostřednictvím svých nositelů, majících přirozenou autoritu, získanou ne teorií, ale praktickým příkladem. Působí pouze prostřednictvím autorit, jednajících v souladu se svou etikou a ovlivňujících tak existenci druhých. Etika jsou ideje o tom, co je ve společnosti správné a co ne, jak by to mělo vypadat a jak ne. A protože to jsou ideje vzdělanců, existenčně závislých na vládnoucí třídě, nutně odrážejí představy a zájmy této třídy. Mění se spolu s vládnoucími třídami, stejně tak jako jejich morálka a morálka o něch vzdělanců. Není žádná jednou provždy platná etika či morálka. To si jen momentální vládcové vždycky myslí, že oni a jejich morálka vládnou odjakživa a navždy. Co to je etiketa? Původně to slovo znamenalo a dodnes znamená i nálepka, papírek s označením. Byla to cedulka, která se dávala u panovníkova dvora na stůl, aby každý host věděl, kam si má podle svého významu sednout a jak se má podle toho chovat. Etiketa to jsou formální pravidla zdvořilosti, platná u dvora, ne slušnosti, ale zdvořilosti, tedy chování u dvora. Protože u prostých lidí nebylo zapotřebí cedulek. Tam každé dítě vědělo, kam si má sednout a že nesmí začít jíst, dokud nezačne hlava rodiny. Stejně tak jako mezi lvy. To je morálka, ne etiketa. Etiketa se řídí předpisy, slušnost výchovou. Slušnost nepotřebuje žádné předpisy, ale dobrý příklad. Morálka to nejsou ideje o životě, ale život sám. Idealističtí filozofové, sociologové a ostatní soudobí vzdělanci či polovzdělaní hlasatelé režimu, zaklínající se morálkou jako krásnými idejemi, s tím samozřejmě nebudou souhlasit. A budou zdůrazňovat mravnost, hlavně tu svou. Mravnost je stejně relativní pojem jako krása. Je to etická kategorie, označující chování a jednání člověka, které je v daném prostoru a čase v souladu s oficiálně hlásenou etikou či vládnoucí morálkou. Je to pojem stejně subjektivně užívaný jako spravedlnost. Co jeden považuje za mravné, druhý za nemravné. A dokonce co jedinec považuje za nemravné u jiných, může snadno tolerovat sám u sebe. Obdobný je i pojem mrav, označující převládající zvyk, přičemž jeho obsah je vcelku nedůležitý. O mravnosti často a rád hovořil Tomáš Garrigue Masaryk. Jako idealistovi mu unikala
relativnost a historičnost tohoto pojmu. Bílý muž dobývající cizí území považoval domorodce za nemravné. On sám nebyl mravnější, byl jen lépe ozbrojený. My všichni se občas považujeme za mravnější než jiné národy. O jejich životě nevíme vůbec nic. A většinou ani nechceme vědět. Idealističtí filozofové a sociologové většinou ztotožňují morálku či mravnost s morálním vědomím. Nerozlišují, že morálka je skutečný společenský vztah, zatímco morální vědomí jednotlivců, skupin, tříd i celé společnosti je jeho aktivním odrazem. Morální vědomí je druhotné ve vztahu k morálce. Je jen jejím účinkem, který zpětně působí na příčinu. Koriguje ji, tlumí či zesiluje některé její prvky, nebo je jen pasivně registruje. Schvaluje či odmítá existující společenské vztahy, přičemž může být v souladu i v rozporu s platným právem. Idealistické ztotožňování morálního vědomí s morálkou samou zabraňuje pochopit její podstatu. Jádro morálního vědomí jednotlivce je součástí jeho světového názoru. Základ morálního vědomí třídy pak patří ke zdrojům její ideologie. Morální vědomí zpravidla reaguje pomaleji na skutečné společenské změny ve vztahu ke skutečné morálce. A morální vědomí bývá ještě konzervativnější. Morálka, etika, mravnost i mrav mají historický obsah, který je vždy konkrétně materiálně podmíněný. Je podmíněný především hmotnými podmínkami života dané skupiny a skutečnými sociálními vztahy z nich vyvěrajícími. Morálka, etika, mravnost i mrav jsou diktovány objektivními potřebami, zájmy i zkušenostmi konkrétních lidí a jen v malé míře a spíše u jednotlivců jsou ovlivňovány jejich individuálními zvláštnosti. Mezi něž patří i jejich vědomí. Jsou výsledkem střetu měnícího se individuálního i společenského vědomí. Jen bláhoví idealisté jim dávají jakýsi nadčasový či všelidský obsah. Morálka plnila svou funkci samoregulace společnosti v relativně homogenní prvotní pospolitosti. Jak se však tato společnost rozpadala na třídy, počal se odlišovat i jejich způsob života, a tedy nutně i jejich morálka. Čím protikladnější jsou zájmy tříd a skupin, tím rozpornější je jejich morálka. A tak rozštěpená morálka přestala plnit svou regulační funkci v celé společnosti. Vládnoucí třídy počaly svou morálku vnucovat těm porobeným, odlišně pro sebe i pro ně. Vynucovali si její dodržování a z toho vznikalo právo. Když se začal vyráběný nadprodukt rozdělovat ve prospěch jedněch a na úkor druhých, rozštěpilo to morálku. Vznikla potřeba tyto nové nepřirozené vztahy něčím zajistit a upevnit. Vládnoucí třídy si počaly vytvářet jako nástroj k tomu stát, vybavený ozbrojenou mocí
nejen pro vnější ochranu, ale především pro ochranu vnitřní. A spolu s tím počalo vznikat i právo. Rodilo se z morálky vládnoucí třídy, stávalo se předpisem pro morálku těch potlačených a dostávalo se s ní do rozporu. Čím více rozporné byly vztahy uvnitř vládnoucí třídy, čím více mezi sebou bojovaly její jednotlivé skupiny, tím více se dostávalo právo i do rozporu s vládnoucí morálkou. Právo je paragrafované znění zájmu vládnoucí třídy, zájmu vynutitelných státem. Není to jen soubor předpisů, tedy ideí, ale také soubor nástrojů k jeho vynucení, tedy soubor materiálních sil. Neexistuje-li jednota obojího, nemá právo žádný smysl. Původní formou práva bylo právo obyčejové, zvykové. Pocházelo z rozpadající se prvotní pospolitosti. Nejprve bylo totožné s morálkou a po jejím rozdvojení s morálkou panující třídy. Zpočátku bylo nepsané. Až po vzniku upevnění tříd a vzniku písma se počalo zapisovat. Postupně s narůstající složitostí společnosti se ale dostávalo i do rozporu s morálkou vládnoucí třídy. Například korupce byla vydávána za trestnou, přestože se stala neoddělitelnou součástí uplatňování vedoucího postavení bohatých ve společnosti. Jak se rodilo právo z morálky vládnoucích tříd, popisuje krásně básnička Jiřího Hausmana. Byl to právník a jeho otec byl prvorepublikovým ministrem spravedlnosti, takže o tom musel něco vědět. My starší jsme se ji učili ve škole, někteří z vás ji možná budou ještě pamatovat. Zamyslete se nad ní, přečtěte si ji. Krat starý mates jako straka, to je ta morálka. A ta cedule, soukromé vlastnictví je svato, to je to právo, které jste nakradené hromady vyrostlo. Čím větší je ta hromada, tím větší právo se k ní váže. Krást můžeš z malých hromádek. Těch je hodně. Nejlíp se krade ze společných hromad. Ty jsou nejhůře chráněné. Ale pozor. Jakmile sáhneš někomu na větší hromadu, než máš sám, nemilosrdné právo tě dostihne. Do práva počaly pronikat prvky etiky, které však vládnoucími vrstvami nejsou dodržovány. Vyvrcholením tohoto procesu bylo prosazení formální rovnosti lidí před zákonem. Rovnost či nerovnost lidí vyvírají z jejich postavení v ekonomických vztazích. A ty jsou nerovné. Tam, kde zákon ekonomickou nerovnost lidí posvěcuje, jejich rovnost v ostatních vztazích, tedy i před zákonem, pouhou iluzí. No a spravedlnost pak není ničím jiným, než právem silnějšího a pocitem vítěze. A tím vítězem je vždy ten ekonomicky silnější. Spravedlnost bývá zobrazována jako žena se zavázanýma očima. Prý proto, aby nerozlišovala lidi podle nákladnosti jejich oblečení. Ale všimněte si, spravedlnost nemá nikdy klapky na uších.
to proto, aby slyšela, na které straně cinká měšec. Formální rovnost lidí před zákonem byl jedním ze základních požadavků buržoazie v době, kdy bohatí měšťané bojovali se stejně bohatou šlechtou a měli méně práv. Rodící se bohatá buržoazie chtěla tolik práv jako bohatá šlechta a získala je. O ty chudé tenkrát v buržoazních revolucích nešlo. Ti byli jen vhodným spojencem, dočasným spojencem. A nejde o ně ani dnes. Před právem jsme si prý všichni rovni. Ale všichni nemáme na kauci, na špičkové právní kanceláře, na detektivní kanceláře, na podplácení svědků, soudních znalců i soudců, či na uplácení poškozených, když nás chytnou. Což právo připouští jako účinnou lítost. Právo je nástrojem moci a moc se rodí z majetku. Můžete studovat paragrafy celý život, ale nic na tom nezměníte, dokud nezměníte celou společnost. Zatím se nejvyspělejší společnosti změnily tak, že si říkají právní stát. Co je to právní stát? To je takový stát, ve kterém se v právu nevyznají ani právníci. Čím složitější jsou ekonomické vztahy lidí, tím složitější musí být i vztahy ostatní, tedy i vztahy právní. Tak jako většinou nelze dohledat konkrétního výrobce či skutečného vlastníka výrobních sil, nelze dohledat ani skutečného autora konkrétního právního ustavení. Nelze dohledat hlavně zájem, který je tím ustanovením prosazován. Nepřehledný život společnosti se tak odráží i v nepřehledném právním řádu, který už je tak složitým, že je pro většinu občanů naprosto nesrozumitelný. Novely zákonů jsou novelizovány často ještě dříve, než se o nich dozví ti, kteří se jimi mají řídit. Nemá to jen objektivní důvody, ale je to často vytvářeno subjektivně, záměrně, s cílem dosáhnout takových podmínek a výjimek, které mohou využívat jenom ti, kteří disponují dobře placenými právními specialisty. Idealisticky vzdělaní, ale materialisticky se chovající právníci se tímto chápáním práva budou cítit pobouření. A to jsem rád. Existují dva druhy výkladu práva. Ten první, pozitivistický, vychází důsledně z litery zákona. Co je psáno, to je dáno. Ten druhý, naturalistický, se snaží nalézt smysl zákona. Hledá jakási přirozená práva člověka, která však neexistují. Jsou jen době poplatnými idejemi vzdělanců, stejně tak jako etika. No a potom dochází k různým výkladům práva, protichůdným rozsudkům a nekonečným právním sporům, v níž může obsát kdo? Jenom ten ekonomicky silnější. Ten, kdo na to má. No a to je ten správný právní stát. Druhým přístupem k právu je juristický pozitivismus, vycházející, jak už jsme si řekli, z názoru, co je psáno, to je dáno.
Je to vlastně úřednický, byrokratický přístup k právu. Přeceňuje formu a opomíjí obsah. Je to právní formalismus. Nehledá ducha práva a jeho smysl, neskoumá, co chtěl zákonodárce říci, ale řídí se pouze tím, co napsal. Jenže psané právo je velmi obecné. Nemůže nikdy postihnout všechny složitosti skutečného života. A tak je jeho strohé uplatňování sice přehledné a srozumitelné, ale někdy příliš tvrdé, či spíše tvrdohlavé. Jestliže je psané právo nadmíru složité, plné výjimek či kliček, a podobné případy jsou řešeny různými normami, pak se takové právo jeví jako praktické pouze pro ty, kteří jsou schopni vědomně a kvalifikovaně používat a zneužívat právo za pomoci placených profesionálů. No a ti pak vydělávají ohromné peníze ohýbáním práva bez ohledu na pravdu. Věděl to už Karel Havlíček Borovský. Právo vytváří kalné vody, v nich se nejlépe loví dravcům. Právo a pravda, i když jejich pojmenování vychází alespoň v češtině ze stejného slovního základu, mají k sobě často velmi daleko. Tak daleko jako morálka a právo, nebo etika a morálka. A všechno to je vzájemně v dialektickém, to je rozporném vztahu. Právo a morálka jsou jako společenské vztahy součástí společenské nadstavby. Do ní patří i mnoho dalších společenských vztahů, jako například politika, kultura, umění, věda, náboženství či vzdělávání. Tato nadstavba pramení z ekonomické základny, tedy z výrobních vztahů. To jsou vztahy vznikající v procesu výroby, rozdělování směny a spotřeby, to jest v reprodukčním procesu. Jejich základem jsou vlastnické vztahy k rozhodujícím výrobním prostředkům. Tyto vztahy se vždycky formují tak, aby umožnili přežití dané společnosti. To znamená, aby vedli k co nejlepšímu využití a k rozvoji existujících výrobních sil. A ostatní společenské vztahy, tvořící nadstavbu, se tomu musí přizpůsobovat. Právo a morálka tedy nemají základy v hlavách lidí, ale v hospodářském životě příslušné společnosti a v postavení jednotlivých tříd i sociálních skupin v něm. Jsou jejich odrazem, zprostředkovaným vědomím lidí. Jakýkoliv pokus vysvětlovat a hodnotit konkrétní právo či morálku bez ohledu na tyto jejich proměnlivé základy z jakéhosi nadčasového a tudíž nehistorického stanoviska je vždy šarlatánství. Někomu se to může zdát příliš složité, jinému naprosto zjednodušené. Ale ono to je jednoduché. Právo a morálka jsou rozdílnými odrazy rozdílných zájmů. Právo odráží zájmy těch, kteří vládnou, morálka odlišné zájmy různorodých tříd a skupin, které chtějí žít. A všude tam, kde jsou rozporné zájmy vládnoucí třídy a těch ostatních, je stejně rozporné právo a jejich třídní či skupinová morálka. Právo vzniklo z morálky tím, že se s ní rozešlo v důsledku nových hospodářských vztahů vzniklých ve výrobě. Nastolilo ve společnosti dvojí vztahy, morální a právní, tedy skutečné a předepsané.
V něčem jsou si podobné, jinde jsou protikladné. Existují vedle sebe i proti sobě, vzájemně se potírají i ovlivňují a podle potřeby vítězí jedny či druhé. Obojí se odrážejí ve vědomí lidí. Působí na ně přímo i křížem, avšak určujícím zůstávají ony skutečné vztahy, nikoliv jejich vědomý odraz. Prvním úkolem každého nového práva je ochrana vládnoucích vlastnických vztahů, které vznikly z morálky vládnoucí třídy. Dohromady to tvoří dialektický, vnitřně rozporný propletenec, v němž se jednotlivé specializované vědy o člověku a společnosti jen těžko vyznají. Určitě se v nich nevyzná žádná věda sama o sobě, bez správného, nejobecnějšího pohledu. Toho je schopna pouze dialektická a materialistická filozofie, odhlížející od všeho nahodilého, vznikajícího v místě a čase, filozofie soustředující se na podstatu, časem i místy prolínající, a tudíž vytvářející nutnost jako určitou zákonitou tendenci. Sociologové mají pocit, že jejich věda je exaktní. Exaktně vědí, co o morálce kdo napsal, a vztahem práva a morálky se moc nezabývají. Filozofy, kteří se o to pokoušejí, většinou považují za diletanty. Právníky morálka také příliš nezajímá, protože se na skutečný život dívají přes paragrafy, které jim stačí. To je jejich způsob obživy, tedy i jejich morálka. Pro ekonomii je morálka příliš mlhavá, protože se nedá přesně spočítat. Psychologové většinou vidí jedince a jeho duši, do které se právo a morálka jako společenské jevy nevtěsnají. Historikové studují svět z písemných pramenů, jenže v nich se dočtou jen o některých morálních excesech a drbech, ale ne o skutečném životě lidí. Takže vztah práva a morálky je předmětem filozofie. Jenže ta zase zajímá pouze filozofy a ti své filozofování většinou redukují jen na dějiny filozofie nebo na politickou propagandu. Pojmy právo a morálka se v běžném vědomí vztahují k pojmům dobro a zlo. Jenže dobro a zlo jsou stejně proměnlivé jako právo a morálka. Právo a morálka jako společenské jevy existují vedle sebe už tisíce let. Někdy jsou zdánlivě v rozporu, jindy v jednotě. Avšak ten rozpor i ta jednota jsou dialektické. Nestojí vedle sebe, ale proti sobě. Vzájemně se podmiňují i ovlivňují, doplňují se i vyvracejí. Záleží na tom, odkud a proč se na ně díváme. A také na tom, v jakém stavu je společnost, v níž to posuzujeme. Právo i morálka vznikají ve skutečném životě, nikoli kdesi nad ním, nikoli v ideích. Jsou to skutečné vztahy a ne jejich vědomý odraz, ne etika, která je jen právním či morálním vědomím, individuálním či společenským. Morálka vzniká z převládajících potřeb, právo z vládnoucích zájmů a etika z vládnoucích iluzí. Všechno to jsou svébytné součásti života každé společnosti. Vyrůstají z ní a mění se spolu s ní. Nestojí jedna nad druhou. Existují v dialektické jednotě, to jest vedle sebe i proti sobě, a vzájemně na sebe působí. Nestojí nad společností. Jsou v ní obsaženy jako existující společenské vztahy. Tak, jak se rozvíjí společnost, mění se i její právo a morálka. Rozvíjející se společnost morálku přibližuje právu,
V degradující společnosti se obojí vzdaluje. Avšak nikdy nemůže dojít k úplnému rozchodu práva a morálky. To by přivodilo rozpad všech společenských vztahů, rozpad celé společnosti. Morálka vzniká živelně na již existujících hmotných základech, zatímco právo musí být podmínky pro jeho existenci vědomně vytvářeny těmi, kdož právo určují. To jsou ti, kteří ovládají výrobní prostředky a určují výrobní vztahy. Když se kdokoliv v historii zmocnil existující ekonomiky a ovládl výrobní vztahy, musel začít dělat novou politiku. A prvním krokem každé nové politiky je změna práva, které musí těmto novým výrobním vztahům odpovídat. Musí je chránit a silou prosazovat. I naši polistopadoví vítězové začali i hned měnit právo. A protože to jsou střídající amatéři, mění je dodnes. Právo je prvorozencem každé nové politiky. A morálka, to je vyženěné dítě, pocházející z předcházejícího stavu. Musí se dlouho a pracně převychovávat a nikdy se to nepodaří úplně, protože morálka má ohromnou setrvačnost. Právo lze změnit rychle, morálku nikoliv. Ta je zvykem, přenášejícím se často z generace na generaci. Může působit i v době, kdy už neexistují podmínky, které původně vedly k jejímu vzniku. Právo má snahu reagovat na nové jevy morálky, avšak morálka se tomu brání, neboť je snahou co nejlépe přežít. A tak se jedni podřizují a druzí odporují. A někteří jen předstírají, že se přizpůsobili. Každé právo musí být hmotně zajištěno, jinak je nevymahatelné. Pouze formální právo je ve skutečnosti bezprávím. Právo, které není hmotně zajištěno, se rychle stává hříčkou morálky těch silnějších, těch ekonomicky zajištěných. Ti silní pak mají tendenci svou pokřivenou morálku prosazovat jako své právo. Ve společnosti slabých a silných rozpory práva a morálky narůstají. Čím jsou jedni silnější, tím jsou druzí utlačovanější a musí se to projevit v právu, které to legalizuje. Projevuje se to i v morálce, která je výrazem skutečných společenských vztahů. Čím větší propast je mezi bohatými a chudými, tím větší propast je mezi právem a morálkou. Je zákonem dialektiky, že tendencí rozvoje je směr od jednoduššího ke složitějšímu, od méně organizovaného k organizovanějšímu. Čím složitější je společnost a bohatší její život, tím rozsáhlejší oblast vztahu vytváří morálku a tím roste i obsah práva. Je-li společnost dobře řízena, může být právo jednodušší. Je-li řízena chaoticky, stává se chaotickým i její právo. Je-li řízena byrokraticky, je byrokratickým i její právo. A obojí rozvolňuje její morálku. Každý politický chaos ve společnosti se nutně projevuje v chaosu morálním a právním, který ten chaos politicky zpětně prohlubuje. Čím více politických sil ve společnosti bojuje o moc, tím je ten chaos větší. A tím větší moc mají ti nejsilnější, kteří na právo kašlou a morálku mají svou vlastní. V dobře řízené společnosti je právo vymahatelné. A morálka s tím počítá. Přibližuje se mu. Ve špatně řízené společnosti je právo těžko vymahatelné,
a morálka toho využívá. Vzdaluje se mu. Nevymahatelnost práva tak nutně kazí morálku a prohlubuje propast mezi skutečným životem a literou zákona. Právo musí mít schopnost pomalu a postupně měnit morálku. Avšak nemůže tak činit bezcitně. Bojuje s ní, ale nemůže ji zničit. Může ji měnit k lepšímu i k horšímu. Čím více ji rozumí, tím více ji může měnit. Měnit k lepšímu ji ale může jen v té míře, ve které vychází z potřeb a zájmů lidí. Bezcitné právo morálku nezlepšuje, ale štěpí. Právo nemůže být slepé. Neplatí staré heslo Ferdinanda I. Habsburského Fiat Justitia Pereat Mundus, znamenající právo musí zvítězit, i kdyby svět měl zhynout. To není právní zásada, i když to najdeme vytesáno na fasádách starých justičních paláců. To je zásada všech byrokratů. Právo nestojí nad společností jinak, než nad ní stojí vládnoucí třída, která jej stvořila. Musí této třídě sloužit, jinak jej tato třída změní. Ale musí sloužit i z životu celé společnosti, jinak jej svrhne společnost i z dosavadní vládnoucí třídou. Jakmile právo životu neslouží, ale komplikuje jej, či dokonce brzdí, dostává se do rozporu s morálkou. Ta si pak vždycky najde cestu, jak se mu vyhnout, jak ho obejít. A potom se právo stává zbytečným. Morálka je zkušenost jednotlivých skupin. Je formována jejich potřebami, zatímco právo formuluje pouze vládnoucí zájem. Právo v souladu se zájmy vládnoucí třídy upravuje či zakazuje to, co již v morálce vzniklo. Zaostává-li s morálkou, je zbytečné. A pokusy o její zbrklé předbíhání jsou avanturismem. Pramení z politického avanturismu, který zpravidla končí fiaskem. Čím větší je protiklad mezi právem a morálkou, tím větší pokrytectví společnost zachvacuje. Dialektický vztah práva a morálky funguje nejenom ve státě, ale v každé organizovanější skupině, jejíž vnitřní právo tvoří určitá pravidla, stanovy a podobně. Funguje i v rodině, přestože nemá žádná psaná pravidla, ale jen své vlastní právo obyčejové, které je společnou vůlí rodičů nebo alespoň uznávanou vůlí silnějšího z nich. Dialektická, tedy vnitřně rozporná jednota práva a morálky tvoří i základ vnitřních vztahů pracovních kolektivů, sportovních odvětví i družstev, zájmových skupin i politických stran. Vytváří jejich strukturu i funkci, vnější i vnitřní vztahy a je podstatou jejich existence. Chceme-li rozumět společnosti, nemůžeme zaměňovat či slučovat etiku, morálku a právo. Etika, to jsou rady moudrých, jak by to mělo být. Právo, to je vůle mocných, jak to musí být. A morálka na obojí kašle. Je to způsob každé skupiny, jak to všechno přežít. Nelze povyšovat jedno nad druhé. Obojí společnost tvoří, rozvíjí anebo rozbíjí. Každý, kdo chtěl být prorokem, spasitelem světa a chtěl rychle všechno napravovat jen změnou práva a morálky, vždycky pohořel.
Jedno se odvíjí od druhého, ale hlavně od skutečného života, od jeho materiálních a sociálních podmínek. A ty měnit, to jde vždycky stuha. Právní a morální vztahy, v nichž člověk žije, jsou člověkem vytvářeny a člověka mění. V rozdělené společnosti jsou to vztahy třídní. Řečeno s Marxem, člověk je souhrn společenských vztahů. Vymanit se z těchto vztahů je obtížné, protože člověk, chce-li přežít, je nucen do značné míry respektovat existující morální a právní vztahy, vyrůstající ze vztahů materiálních. Jednak proto, že je na nich existenčně závislý, ale také proto, že si jeho společnost dodržování těchto vztahů vynucuje. Jejich porušování trestá zprvu opovržením a poté vyvržením. Jediný způsob, jak přežít, je pak hledat si společnost novou, nebo tu dosavadní od základu změnit. Etika, etiketa, morálka, mravnost i právo, to jsou pojmy velice pružné, stejně tak jako společnost, dobro i zlo, krása, svoboda či rovnost. Vznikaly a mění se spolu s člověkem a jeho společností ze způsobu obživy lidí, tříd a skupin a z něho vyplývajícího způsobu života. Jejich obsah je stejně rozporný jako život sám a nikdy není věčný. Varujte se každého, kdo by vám chtěl právo či morálku vnutit jako něco definitivního a neměnného, daného Biblí či vědou, nebo dokonce lidskou přirozeností. Ani mé úvahy na toto téma nejsou myšleny jako dogma. Jsou jen dílčím návodem k tomu, jak tuto složitou oblast života lidí chápat historicky, materialisticky a dialekticky, to jest marxisticky.